Zdar, tady Duke, vítám vás u nového videa. Tentokrát to bude trošku zase něco jiného. Budeme tady totiž mluvit o pathways, což je perfektní příklad toho, jak se vaše propaganda může otočit proti vám. Vzniknul totiž takový trend, který se nazývá Amelia. A Ameliu tady přímo vidíte na hlavním obrázku Pathways. Rozhodl jsem se o tom trochu informovat, protože jsem si nevšiml, že by to někdo jiný dělal z československé scény. Takže pokud by vás to zajímalo, pravděpodobně už jste o tom slyšeli, jestli sledujete ten anglicky mluvící svět a chtěli byste se o tom dozvědět trochu víc, tak to bude tadyhle v rámci toho videa. Pokusím se to podat tak, aby to pochopili i lidi, kteří se v tom vůbec nevyznají a v mým kultuře obecně. Takže to bude takovej deep dive do britské kultury, meme kultury jako takový a možná i culture wars bychom mohli říct. A do stavu současné Británie, nebo spíš toho jejího rozkladu a tvorby nového islámského chalífátu, ale o tom se nesmíme bavit. Tímhle videem nás bude doprovázet hudební klip z Amelii, který je AI vygenerovaný od tvůrce Skybrowse. A je to v podstatě takovej skript toho, o čem všem jsem se chtěl bavit, takže je to naprosto perfektní na vysvětlování a ukázku toho, co je Amelia zač. A v jednotlivých částech toho klipu se budu zastavovat, tady už to mám připravený, a budu vysvětlovat věci, které se toho všeho týkají. Řeknu něco o těch prezentovaných osobnostech, událostech, který znám, ale je tam toho upřímně tolik, že pravděpodobně spoustu věcí vynechám. Takže pokud si budete myslet, že něco důležitého tam chybí, tak to můžete přidat do komentářů. Jak říkám, vezmu to co nejobecněji a pokud možno srozumitelně i pro lidi, kteří se v tématu vůbec nevyznají. Ale na začátek, kdo nebo co je vůbec Amelia? No, zjednodušeně řečeno, Amelia je hlavní antagonista poučné v uvozovkách hry Pathways, která byla stvořena neziskovkou, takže dotace z vlády samozřejmě, Shoutout UK. Což je společnost, která se zjednodušeně zabývá bojem s dezinformacema. Což už vám asi svítí červený majáček, že to jsou v podstatě NKVD oficíři. Je to ideologická policie. Ano, budujeme silnější demokracie, samozřejmě. Proč bychom se tím vůbec měli zabývat, když žijeme v České republice? No, ještě předtím, než jsem dodělal skript, tak jsem chtěl říct, že všechny věci, které jsou na západě, se postupně dostanou sem. Jenomže než jsem to stihnul dodělat, tak už se sem dostali. Takže podobné organizace už tady jsou. A pravděpodobně tady už nějakou dobu byly, jenom jsem o nich nevěděl. Existují teda v 9 zemích. Musel jsem si zapnout dark mode, protože to svítilo a vypalovalo to oči. A samozřejmě se zaměřují na děti a na mladší, jako všichni ideologičtí propagátoři. A ještě se s tím chvástají, jako kolik mladých oslovili. Mají tady samozřejmě protipravicový články, všecko je to anti-right. Samozřejmě každýho klasicky, s kým nesouhlasí, nazývají far-right, extrémista pravicovej. Tadyhle mají svoje odznáčky, že prošli tím svým politickým programem, ale to nás teď víceméně nezajímá. Tu hru tady v současnosti hrát nebudeme. Jediný, co by vás asi tak mělo zajímat, je tenhle ten obrázek, což je část té hry, nebo v uvozovkách hry, ono je to prostě obrázková prezentace. Je důležité si pamatovat, že stahování nebo streamování určitého obsahu může vést k Terrorist Offense Conviction, obvinění z terorismu. Kontext k tomuhle, no,
Co myslíte, že britská vláda asi bere jako extremismus a terorismus? Myslíte, že by to mohl být islámský terorismus, který je momentálně hodně provozovaný na půdě britských ostrovů? Nebo by to mohla být třeba problematika pouličních gangů? No, pokud jste typovali tohleto, tak jste vyhráli 3měsíční pobyt v nápravném zařízení, kde vás budou přesvědčovat o tom, že islamismus a násilí, terorismus a nebezpečí patří k životu v současné Británii. A je to vlastně dobře. Pokud jste tipli bílý nacionalismus, jak tomu tak nějak občas říkají, nebo bílý extremismus, bílá supremacie, tak jste typovali dobře, protože to je samozřejmě největší problém, který Británie v současnosti má. Jinak Pathways je velice naučná hra, ve které se naučíte věci, které potřebujete k přežití v současné britské společnosti. Například to, že určitá témata se prostě veřejně neprobírají. Témata, jako je například pozitivní diskriminace, kdy cizinci mají přednostní právo na sociální podporu nebo pracovní pozice nad native Brity, nebo fakt, že na internetu si máte dávat pozor, nikoliv proto, že by vás někdo mohl obrat o osobní údaje nebo skemnout o peníze u výhodných investic, ale protože za hledání nebo zveřejňování určitých věcí by vás mohli zavřít za terorismus, přesně jak jsme si tady teďka ukazovali. Názorná ukázka přímo z Pathways. Mimochodem je to zase hratelný. Úplně na začátku to bylo chvíli hratelný, existovalo to asi 3 dny a potom to vypnuli. A teď to zapnuli znova. Myslel jsem si, že tam udělají nějaký úpravy, aby to nebylo tak do očí bijící, ale oni to nechali úplně stejný. Takže to byla asi jenom nějaká technická chyba a prostě se jim přetížily servery, protože to najednou začali všichni hrát. Velký streameři to spopularizovali. A dalšími nebezpečnými a nedoporučovanými věcmi je taky podnikání vlastního průzkumu a o věcech, jako je migrace a její důsledky, krize bydlení, přátelení se s pravicovými extrémisty a posílání si neurčitých nenávistných videí. Což tady vám akorát řeknou, že je to nebezpečný, ale v realitě vám nikdy neukážou, co vlastně ty nebezpečné videa jsou. Je tam naznačeno, že ty nebezpečná videa se týkají problematiky s imigrační krizí a takzvané replacement teorie, nebo jak oni tomu říkají, konspirační teorie. Což ve zkratce znamená, že původní populace je pomalu nahrazována cizí populací. Což ano, údajně je konspirační teorie. Ve hře není nějak znázorněno a vysvětleno, proč jsou tyhle ty alternativní postoje špatné, je tam čistě jenom výhruška zatčení, zničení života, ostrakizace společností a samozřejmě nutnost převýchovy, poslání do těch nápravných zařízení. No a jak teda může v téhle hře vypadat hlavní zloduch? Jak vláda země, ve které je zakázáno vyvěšovat státní symboly a ve které ročně skončí ve vězení za zveřejňování příspěvků na internetu víc lidí než v Rusku, mohla vyobrazit záporáka. Tady máme třeba příklad, case in point. V Británii je za retweetování a kartuny zavřeno až 30 lidí denně. A podle globálních statistik, jak jsem říkal, je tam zavíráno za posty na sociálních médiích a obecně online víc lidí než v Rusku. A to je docela achievement. A kdo to teda je? Samozřejmě je to Amelia. Tadyhle si můžeme ještě prozkoumat, co ve zkratce je v té hře v úvozovkách.
Prozkoumejte akce, které můžete udělat proti extremistickému kontentu, extremistickému obsahu a jaké jsou consequences, následky pro ně. Tady samozřejmě běžný Novobrit. Co se tady všechno můžete naučit? Zjistíte, jak je důležitý Prevent program, což je to vymývání mozku pro děti. A jak používat Pathways Learning Packages, čili tuhletu hru, kterou nazývají Learning Package. Ano, Pathways je určena pro školy a pro děti. A nedoporučuji Pathways hrát, pokud jste na území Velké Británie, protože by vás taky mohla navštívit jistá hlídka a odvést vás do jistého zařízení, nebo vám doporučit, abyste se trošku reedukovali. A tady máme hlavního záporáka Amelia, která se teď stala hvězdou internetu a novou ikonou pravice. Tady na zavádějícím obrázku, kdy ukazuje přeškrtnutou britskou vlajku, což by mohlo evokovat, že Amelia je proti Británii jako takový. Opak je pravdou, Amelia je ve hře god britská vlastenka s fialovýma vlasama, obhajující práva domorodých Britů. Symbolizuje velice extremistické názory, jako je národní hrdost, mávání britskou vlajkou a nenávist k ilegálním imigrantům. A jak tohle všechno dopadlo? No, už podle toho klipu můžete výsledek sledovat úplně všude na anglicky mluvícím internetu, protože Amelia a její verze jsou úplně všude. A rozšiřuje se to i do dalších zemí, jako je Německo nebo Nizozemsko, kde mají vlastní verze. A musím říct, že britské vládě se tak podařilo něco neuvěřitelného. Kvůli ním teď pravičáci milují holku s barevnýma vlasama. Což by za normálních okolností byla v pravicovém spektru právě ta antagonistka, šílená levicová kráva, která řve o tom, jak bychom měli bránit práva imigrantů a jak je bílá rasa špatná. Takže gratuluju. No a teď se můžeme přesunout na to samotný video, který bude hlavním obsahem tohohle crash course. A Million Amelias od Skybrowse. Doporučuji samozřejmě shlédnout si video celý. Já ho ne úplně důkladně, ale pokusím se ho zanalyzovat. A pojedeme teda frame po frameu. Budou tam hlavně odkazy na britskou kulturu, meme kulturu obecně a současnou situaci Británie. Je to paradoxně poučnější klip než celá ta hra Pathways. Link na video bude samozřejmě v popisku a všechno, o čem se tady bavím. Hned na začátku vidíme jednu ze stylizací Amélie, kdy stojí u britské vlajky. Jak vidíte, není to moc daleko od toho základu, kdy byla vyobrazena poprvé v té hře, ale jejich vyobrazení je mnoho v současnosti. God Girl v růžovo-fialový s černým čoukrem a krátkýma fialovýma vlasama. Tady máme záběr, jak kráčí k soše symbolizující tvůrce Sargon of Akkad, Sargona, a.k.a. Karla Benjamina, který má vlastní YouTube kanál a taky je členem Lotus Eaters, který dělají podcasty a diskutují o různých tématech. A samozřejmě doporučuji zjistit si víc o jednotlivých autorech, který tady budu zmiňovat. Hlavně teda Lotus Eaters je takový dobrý start, protože je tam hodně lidí z toho pravicového spektra, ale zároveň je na nich zajímavý, že každý z nich tam má trochu jiný názor. Někdo je tam víc konzervativní, někdo je víc liberální a oni se i snaží mezi tím jako diskutovat a je to zajímavý sledovat.
že ne vždycky spolu ve všem souhlasej, ale dokážou se o tom prostě bavit. Takže Lotus Eaters je opravdu dobrý start, když se chcete dozvědět něco víc o britské politice a obecně o Británii. British not skittish, my jolly good chap. British not skittish and done with this crap. British not skittish, break the noise from the nap to take here for your Tady máme vyobrazení sochy Keira Starmera, nebo Two-Tier Keira, nebo taky Queer Stalina, Keira Stalina, má spoustu přezdívek. V rámci toho Two-Tier Keira to znamená jednoduše řečeno, že má dvojí metr. Jeden pro původní britskou populaci a jeden pro novou britskou populaci. Těžko říct, jak do hloubky o tomhle můžu mluvit, tohle bude velice náročné na to, aby to video nesmazala britská vláda, ale podle toho, co bude dál ve videu, tak si můžete domyslet, jak se asi k určitým skupinám v Británii chová a jaký k ním zaujímá postoj. A překvapivě je to taky snad jeden z nejméně oblíbených premiérů a možná i politiků na světě. skull a good rap, raise your pint, lad. Tady s chlastem máme pravděpodobně Critical Drinkera, ačkoliv nemá ty svoje klasické braille, takže si tím nejsem 100% jistý. Taky by to mohl být někdo z Lotus Eaters, protože tam je opravdu lidí hodně, kteří se tam střídají. Ale co se týká Drinkera, tak ten dělá takový krátký recenze na různý seriály a filmy, hlavně teda se zaměřením na kritiku toho Vogue a obecně degradace filmového průmyslu. In the back street, pub below, flashing purple threads, dystopic window. The goal they created and couldn't control. Vytvořili ji, ale nemůžou ji kontrolovat. Bylo taky docela vtipný sledovat, jak levičáci dostali totální meltdown z tohle a pokusili se o kampaň s názvem Reclaim Amelia, čili získejte zpátky Amelii. A pokusili se dělat nějaký mýmy o tom, jak je Amelia Vogue, ale jelikož levice neumí mýmovat, tak jim to úplně moc nevyšlo. Je to podobná situace jako s Joe Roganem, kdy levičáci neustále tvrdí, že potřebují mít svýho Joe Rogana, který dělá ty podcasty, jenže oni ho měli a jmenoval se Joe Rogan. Takže podobná situace je s Amelií, až na to, že ona reprezentuje spíš ideál než konkrétní osobu. Fish and chips, klasický jídlo v Británii, tady je zase Keir Stalin. Tady je streamer Asmongold, o kterým se dá říct, že umí hrát World of Warcraft. A to je asi všechno. Teď začal taky hodně komentovat politický dění. A pokud máte rádi jakoukoliv hru krom Warcraftu, kterou zrovna hraje, tak se na něj raději nedívejte. Protože i v mých noob playích zvládám ty hry hrát líp než on. U hraní Kingdom Come 2 jsem nechápal, jak se vůbec dostal přes úvodní sekvenci. No ale to je vedlejší. Každopádně jako komentátor je takovej mírně nadprůměrnej normí, čili takový ten NPC dron s trochu vyšší inteligencí a hlavně vyšší mírou selského rozumu, což ho staví na neomezeně vyšší úroveň než klasických výmazů. A taky to z něj dělá pravicovýho extremistu. Pochopitelně. Tohle je podle mě Sargon, čili Karl Benjamin, když šel do politiky. Reference samozřejmě na 1984 od Orwella. Na místo Inksoc, což mělo reprezentovat anglický socialismus, je tam psáno Inksac, čili prostě urážka toho Inksocu, že jo. Smutná propaganda. Vypadá tak ochuzele. Ano, natural appeal.
nemůžou schovat tu přírodní přitažlivost, co Amelia má. Nevím, z jakého důvodu je napadlo udělat Amelii zrovna takhle, stylizovat ji prostě do tohle toho, kdy si zřejmě mysleli, že všechny ty pravicový extrémisty bude odpuzovat a bude to nějaký výsměch, že když jste pravicový, tak budete moct mít jenom tyhle typy holek, ale fungovalo to úplně opačně. Tohle miluju, tohle je reference na Iranian Girl meme iránský holky, která pálí ten obrázek diktátora. Původní verzi teda bruneta, která pálí obrázek Kamenejho, nebo jak se to vyslovuje ten pičus, islámský diktátor v Iránu, kde momentálně probíhají obrovský protesty proti islámské nadvládě. A v tomhle případě je to samozřejmě Amelia a pálí tady obrázek Kýra Stalina. Zbožňuju to, protože tenhle meme se v podstatě stal synonymem boje proti tyranům. Tady je záběr na Paula Josepha Watsona, což je úplně ten pík hrozivej ultrapravicový extremistický komentátor a tvůrce, který byl spojený s Infowars a Alexem Jonesem, jehož konspirační teorie už přestávají být zas tak konspirační, hlavně s tím, co se děje s Epstein Files a podobnýma věcma. Ale to je zase téma, který by mohlo vydat na 3hodinový video samo o sobě. Každopádně Watson má zajímavý série, jako je Modernity nebo Clown World, kde upozorňuje na problémy současné Británie. Ano, ministerstvo pravdy samozřejmě. Běží za ní policajti. License to speak. To je taky meme v Británii, že na všechno, co děláte, potřebujete licenci. Samozřejmě schválenou vládou. Tohle je údajně tvůrce, který se jmenuje Philip Chan. O tom upřímně nevím nic, kvůli tomu, že má jmenovce ve zdravotním výzkumu a všechno vyhledává jenom jeho jméno. A nikdy jsem ho nesledoval, takže nevím. Tohle je reference na Kaju, psa levicového streamera Hamase Pikera, počkat, jak se reálně jmenuje, Hassana Pikera. A elektřina do ní jde kvůli tomu, že má šokový obojek, který Piker pravidelně používá k tomu, aby ten pes zůstal po celou dobu streamu na svém místě. A taky z toho vzniknul obrovský internetový meme, kdy už nikdo nepoužívá frázi byl jsem šokován, aniž by zmínil Kaju. Tady už začínají být reference na VTuber scénu. Začíná to s Leaflet a nějakou její kamarádkou. Leaflet je jedna ze 2 VTuberů, který sleduju a znám, protože za ní není žádná čínská VTuber megakorporace, jakož za většinou VTuberů. Ona je prostě člověk, který má na místo webkamery toho avatara, který ho používá. A bylo to pro mě upřímně zvláštní zjistit, že ne všichni VTubeři jsou úplně vygumovaný idioti nebo PDF filové, jen většina z nich. Takhle je to vlastně i s tvůrcema na YouTube a politiky, no to je jedno. Víc o tom radši mluvit nebudu, protože by mě mohli zavřít. Když o tom zrovna mluvíme, tak padla zmínka o Stormtroopers. Tak se říká ideologický stráži Kýra Stalina, kombinace Starmer a Stormtrooper ze Star Wars. Já jim radši říkám Sharia milice, ale tohle funguje taky.
Pak tady máme další 3 VTubery, z nichž jedna se nazývá Kirsch a víc o tom asi úplně nevím. Akorát, že je namočená v jistých kontroverzích s užití jistého zapovězeného slova na N. Zřejmě proto je na plakátu Wanted for Wrong Thing, hledaná za nesprávné myšlení, a.k.a. používání vlastního mozku na místo žraní propagandy. Wrong Thing spadá také pod novelu 1984 od Orwella, pod zločin zvaný jako thought crime, čili česky myšlenkový zločin, kdy vás někdo může obvinit ze zločinu proti současné ideologii i bez žádných důkazů. O implementaci těchto myšlenkových zločinů se mnoho vlád snaží už poměrně dlouhou dobu. Třeba takový hate crime je naprosto perfektní příklad. Co vlastně hate crime znamená? Co já vím? Neví to asi ani vláda, která to implementuje, a to je účel. Je to tak vágně definovaný zločin, že vás za to můžou zavřít kdykoliv. K odsouzení stačí prostě pronést větu jako myslím si, že jsi rasista, protože jsi se na mě dneska neusmál. A mimochodem o každý z těch referencí by se dalo natočit samostatný video a bavit se o tom hodiny, ale na to teď nemáme úplně čas. Chtěl jsem to vzít tak nějak obecně a rychle. Tady máme referenci na takzvaný Streisand efekt, jev, při kterém se něco, o co se snažíte, zcela otočí proti vám a má to opačný efekt. Zjednodušeně ten název vzniknul, když si nějaký týpek natáčel ulici v Americe, postnul to na sociální sítě a video mělo tak pár tisíc zhlédnutí, ale následně ho majitelka jednoho z těch domů zažalovala a chtěla, aby to video stáhnul z internetu. A během toho soudního sporu vyskočila sledovanost toho videa z nějakých tisícovek na miliony. Čili ona chtěla vlastně, aby anonymita toho, kde ten barák má, zůstala zachována a namísto toho najednou úplně všichni věděli, kde bydlí. Stejná situace nastala s Amélií, kdy se jí pokusili použít jako nástroj boje proti extremismu a pravici a nacionalismu. A teď se akorát snaží o nějaký damage control, platí další prachy ze státního rozpočtu na programy, který vám říkají nevěřte Amélii, Amélia není skutečná, no neříkej, tady o to vůbec nejde, jestli je skutečná nebo ne. Ale whatever. Shadowban a Shadowband jsou reference na jev zvaný jako Shadowban, stínový ban, tak bych to asi tak trochu debilně přeložil. Ve zkratce to znamená, že vám není zcela zabráněn přístup k určitý věci, ale její dosah je velice drasticky omezený. Zjednodušeně řečeno, vy třeba na YouTube můžete dávat videa, to zakázaný nemáte. Ale lidi budou mít problém najít to video, i když ho specificky hledají, i když zadají přesný název toho videa, tak ho nenajdou. Nebo s tím budou mít problém. Natož když to jsou nějaký potenciální noví sledující, tak nemáte absolutně žádnou šanci prorazit a získat. Shadowban chce Evropská unie třeba implementovat na vozidla se spalovacíma motorama a nečistý zdroje energie v uvozovkách. Nezakáží je úplně, aby to nebylo napadnutelný, takže jim nemůžete říct, hele, vy jste nám zakázali vozidla, to prostě zažalujeme, napadneme to právně. Ale omezí je takovým způsobem, že nebudete moct jezdit do velkých měst, máte uměle navýšený výdaje kvůli dodatečným daním, produkovat energii v uhelných elektrárnách se v podstatě nevyplatí a podobně. A tadyhle z toho taky můžete vidět, že všechno je propojeno s realitou současnosti. Nejenom tahle ta internetová kultura. Ta internetová kultura je vlastně odkaz na současnost, takže se to všechno propojuje.
nějaký britský VTuber sestry, neznám, ale Bob's Your Uncle je britská hláška, znamená v podstatě there you have it, tady to máte, nebo a je to hotový. Echoes don't die once you know the name. Teď už to prostě nemůžete zastavit, jednodušně řečeno. Slamming the lid is just boosting the fame. Čím víc se to snažíte potlačit, tím silnější ten jev je. Tenhle zelený ostrov nebude znovu ovládnut. Nebudeme poraženi. Locked by the sea where the speech isn't free, to je taky zajímavá lajna. My jsme uzamčeni v zemi, kde projev není svobodný. Protect the All Grand, let the Shire be. Máme tady Gandalfa a Shire z Pána prstenů, taky reference na dílo, které vzniklo v Británii, ale zároveň význam toho je, že musíme chránit vesnice a menší města před vlnama imigrantů. Ve velkých britských městech už nepotkáte bílého člověka a na vesnicích a menších městech je bílá většina, což se podle britské vlády musí změnit. A už to není ani tak jako podaný, dejme tomu nějakým způsobem nenápadně, ale už to říkají úplně naplno. Je problém, že ve vesnických pubech, ve vesnických hospodách je většina bílejch. To si můžete klidně dohledat, to jsou oficiální vyjádření na mainstream médiích v Británii. Obligátní fuck the BBC, britská státní televize, k tomu bych jenom dodal fuck the mainstream media jako celek, protože dělají ty stejné věci. Fry up the dawn, to je klasická britská snídaně. Velice haram, jak by řekli Novobrité. A tady ho máme. Countdown Kula i s jeho slavným psem. Tvůrce na YouTube kanálu Countdown Kula 2 Electric Boogaloo. Taky komentuje politickou situaci a má i další zajímavé série, jako třeba Absolute Mad Lads, kdy dělá takový mini dokumenty o zajímavých lidech. O jeho psovi ještě později, to se dozvíme zajímavé věci. Tadyhle to je tvůrce toho klipu, Skybrowse, který se vyobrazil z bodypillow. Mohl se vyobrazit jakkoliv chtěl, ale vyobrazil se z bodypillow Amelie. Tý originální úplně. Tohle je podle všeho Douglas Murray, spisovatel a komentátor, který píše o islámu, migraci a identitě, takže je automaticky extrémista. Pak je tu shot na všemožný VTubery, já znám jenom tadyhle Nuxanora, našeho modrého žida, komentátora, streamera, který taky komentuje současný dění. Pokud chcete trochu ostřejší komentář, než je třeba Asmon, tak doporučuju. A Leaflet, o té jsme taky už mluvili. A tyhle ty kamera dělá zejména kvůli tomu, aby na něj všichni ostatní tyhle ty VTubeři reagovali a tím se mu zvyšuje dosah, což si myslím, že je docela dobrá praktika, protože na jednu stranu tím pomáháte svýmu vlastnímu obsahu a na druhou stranu prostě boostujete i ty ostatní, kteří jsou v tom videu. Tommy Robinson, další pravicový extrémista a aktivista, člověk, který byl odsouzen a uvězněn za šikanování imigrantských gangů, který v Británii znásilňují děti, takzvaný grooming gangy. No dobře, skutečně šel sedět za to, že neumí vyplňovat daňový přiznání, pokud si to pamatuju dobře. Ale
Nicméně to nemění nic na tom, že je velice nepohodlný pro současný režim a média se ho neustále snaží nějakým způsobem zničit. A snaží se ho nachytat právě na takových blbostech, jako je třeba daňový přiznání, nebo že někde neodved dostatečně vysokou daň a bla bla bla. Podobně jako se snažili zničit Donalda Trumpa. Vždycky si vaši nepřátelé vytáhnou prostě nějakou blbost, na základě který se vás budou pokoušet zcela zničit. Pochopitelně doufali, že jelikož je nepřátelský vůči imigrantům, vůči muslimským zločincům a těmhletěm úchylům a pedoušům, že se ho tímhletím způsobem zbavějí, protože ho někdo té věznici odkrouhne. Což se naštěstí nestalo a teď je zase venku, pořádá protesty, baví se i s Elonem Muskem a podporoval i lidi v Iránu, nebo vyjádřil jim podporu. Tady máme Nigela Farage, člověk, který stojí za Brexitem, teda odchodem Británie z Evropské unie, a politik, který často kritizuje nelegální migraci do UK. U toho člověka si nejsem úplně jistý, ale podle toho nápisu Unheard, což je britský zpravodajství, bych řekl, že je to někdo s nima spojený. Nebo znovu Douglas Murray. Tady Amelie jako správný rebel jede na motorce po špatné straně vozovky. Máme tady zmínku o těch grooming gangách, který jsem už zmiňoval taky. Nevím, jestli o tomhle můžu vůbec něco říct, protože by mi britská vláda mohla dát strike a smazat tohle video úplně z kanálu za šikanu. Tak řeknu jen, udělejte si vlastní výzkum, teda nedělejte toho, pokud jste v Británii, obvinějí vás totiž z terorismu, ale pokud jste někde jinde, tak si udělejte vlastní výzkum. Grooming gangs v Británii. A sledovat k tomu Tommy Robinsona je taky dobrý. Pochopitelně, pokud nejste v Británii. Je čas. Nebudu. No, někdo říká, že tahle holka je harám. Kdo by to mohl asi sdělovat? Polite supremacy je docela zajímavý způsob, jak nazvat sebevražednou empatii. Čili jev, kdy se prostě zabijeme tím, že jsme moc zdvořilí a že jsme moc soucitní vůči všem ostatním, i když nám to extrémně škodí. Tady je odkaz na Harryho Pottera, taky dílo, který vzniknulo v Británii, a na knížce máme Expensive Petroleum, protože ceny pohonných hmot v Británii jsou úplně šílený, hlavně teda kvůli Green New Dealu a všem zákazům, že ano. Jo. Nenechte je weaponizovat vaši štědrost. Používat vaši štědrost proti vám. Tohle je taky zajímavý. Existuje rozdíl mezi krutostí a jasností, čili zjednodušeně krutost není obětovat se pro někoho, kdo vás nenávidí. Tahle země je vaše, máte před sebou úkol. Ale tady je odkaz na to, že teď už je milion Amélií, prostě každý si vytvořil svoji vlastní Amélii, šeruje ji na sociálních sítích a není možný to zastavit. Každý si může vytvořit vlastní Amélii, protože to není reálný člověk, je to spíš ideál, myšlenka.
Bojuje tady s avatarem Zuckerberga. Odkaz na doktora Wu, taky zásadní dílo, který vzniklo v Británii. A máme tady samozřejmě vyobrazenýho Kira Stalina. Další tady máme Spanish Inquisition, Nobody Expects the Spanish Inquisition. Odkaz na Monty Pythona samozřejmě. Dalších několik verzí Amélie, to je odkaz na to, že si každý prostě stylizuje tu Amélii, jak chce. A tady ho konečně máme. Ten legendární Dogo, který to všechno odstartoval. To je Buddha, pokud se nemýlím. Pes Count Dunkly, tvůrce, kterých už jsme tady zmiňovali, který ho naučil na povel zvedat pravou packu a byl za to odsouzen. Tohle byla jedna z těch víc probíraných absurdních situací týkající se britského právního systému. A tohle je doslova název toho soudního procesu. Míchan, nebo nevím, jak se to vyslovuje, sorry. V. Prokurátor fiskál. Mimochodem o tomhle jevu, ne teda specificky, ale obecně mluvil i třeba Rowan Atkinson, který ho znáte jako herce stvárňujícího Mistra Beana nebo Johnnyho Englishe. On je reálně velice inteligentní člověk a snaží se bojovat za spravedlnost a svobodu slova. Jak si můžete všimnout třeba tadyhle Rowan Atkinson on Free Speech, to vám doporučuji se podívat, Reform Section 5. Je to teda strašně starý. Uploadovaný to bylo před 7 lety, ale je to záznam z roku 2012. Už v roce 2012 Rowan Atkinson mluvil o absurdnosti britského právního systému, kdy můžete být odsouzeni za každou kravinu. Zmiňuje tam třeba člověka, který byl odsouzen za to, že nazval policejního koně gayem, jako your horse is gay, a za to měl být zavřený. A tohle údajně z roku 2012, kdyby, jestli to Rowan vidí dnes, tak takže tak, no. Můžete být prostě odsouzený prakticky za cokoliv. A nakonec tady máme takový rychlej přehled britské historie a největších achievementů, co dosáhli. Tady Churchill, porážka Třetí říše, zrušení otroctví, Magna Carta, což je taková demoverze ústavy, Všeobecná deklarace lidských práv, Isaac Newton, to je ten týpek, co vymyslel gravitaci a taky ten, který mu spadlo jabko na hlavu. Alan Turing, vynálezce počítače, který prolomil enigmu, nacistický kód, Shakespeare samozřejmě. A tomuhle se pokud vím říká Gamonzilla, od slova Gamon, vyobrazení Brita jako takového velkého hrubiána. Znova finální forma Amélie, bojující s Zuckerbergem, Zuckerbotem. A úplně na konci samozřejmě nesmí chybět J.D. Vance, jeho meme verze a Tony z LC Science. OK. Tohle byl docela masakr. Tohle vidět je na jednu stranu úžasný a zároveň smutný, protože současné generace
mladých lidí se budou učit o historii a o důležitých věcech pouze z tohohle krátkometrážního formátu. My jsme se tehdy ještě učili historii z mímů, což bylo efektivnější než školy, ale jak říkám, děcka se prostě o současném dění budou dozvídat akorát z tohohle toho. AI vygenerovaný krátkometrážní klipy. A ano, tohle je celý vygenerovaný umělou inteligencí, ale samozřejmě to není tak jednoduchý, jak si to většina lidí představuje, že to prostě napíšete, co tam chcete vidět a umělá inteligence vám to vygeneruje. Je to hodně tweakování, hodně takový úplně malicherný práce, kdy tam musíte upravovat všechny ty detaily, aby to vypadalo správně. Když to AIčko třeba vygeneruje špatně v lajku, ale všechno ostatní je tam správný, tak to musíte upravovat postupně, než z toho dostanete ten správný výsledek. A zrovna tohleto nebylo úplně jednoduchý, co odvažuji tvrdit. Vidíte, že tady je to prostě všechno vygenerované správně, všechny ty vlajky jsou stejný. Samozřejmě chyby se tam určitě najdou. Pořád to AIčko není úplně dokonalý. Ale není to tak jednoduchá práce, jak se na první pohled zdá. Dokonce jsem hodil i prompt, kterým si můžete sami vyzkoušet tohleto vygenerovat. Aby to, co generujete, vypadalo stejně nebo podobně jako tadyhle ten klip. A je to v aplikaci Vidu. Takže to není v těch standardních, který se používají, ale je to trochu něco jiného. Proto i ten art style je jiný. A tohle by bylo asi všechno, o čem jsem chtěl mluvit. Doufám, že vám to aspoň trochu přiblížilo současné dění v Británii, že jsem vám trochu osvětlil tenhle ten mím, který momentálně probíhá, prolítává internetem. A třeba vznikne i nějaká česká verze Amélie. Bylo by to docela zajímavý, i když my tady ten problém tak zásadní nemáme, jako je v Británii, pochopitelně. V Británii, Francii, Německu, Nizozemsku a všech těch západních pokrokových zemích. Jak říkám, uvidíme, co z toho bude. V současnosti se to britská vláda snaží potlačovat, pravděpodobně bude i lidi zavírat, jako je tomu samozřejmě zvykem, když budete šířit tyhle ty mýmy s Amélií. A pokouší se jí kontrolovat obsah mimo Británii tím, že prostě maže videa na YouTube. Lidí, kteří se o tomhletom zmiňují nebo o tomhle mluví víc do hloubky. Třeba zmiňovaný Nuxanor měl strike na svém YouTube kanálu a video mu bylo smazáno kvůli tomu, že šikanuje britskou vládu. Ano, dříve nejmocnější impérium světa teď hází strajky na VTubera, protože jsou jim šikanováni. A tohle myslím, že je perfektní zakončení. Každopádně doufám, že tohle bude pokračovat. Meme War musí jet dál a dál musíme vyhrávat. Takže tak, pokud si myslíte, že jsem tam nějakou referenci podal špatně, je to dost možný, nebo že jsem něco vynechal, tak mě neváhejte opravit v komentářích. Pokud někdo třeba znáte tyhle ty VTubery, tak o nich můžete napsat, aby je ostatní taky mohli najít. Oficiální skript nebo seznam těch referencí tady snad asi nikde není, takže se nikdy nedozvíme, co přesně tím autor myslel. Ale já jsem si dělal vlastní výzkum a myslím si, že jsem se do většiny věcí trefil.
Takže tak. Díky vám za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, napište nějaký smysluplný komentář a uvidíme se příště u dalšího videa. Ať už to bude noob play, záznam streamu, tutoriálos, anebo něco takového podobného. Tak, zdar.